Pane senátore, povězte mi, proč myslíte, že zrovna vy byste měl být prezidentem? Česká republika potřebuje silného prezidenta, člověka, který má zkušenost s politikou a který ví o tom řemesle, které na hradě je potřeba umět. Já mám 30 let ve službách státu za sebou, působil jsem jako velvyslanec a dneska jsem už po třetí zvolen tady v Senátu předsedou výboru pro zahraničí, obranu a bezpečnost. A tady odsud, protože máme za úkol kontrolovat vládu a taky prezidenta, vidíme velmi dobře, jaké to je, když Česká republika nemá plně obsazené místo na hradě, když prezident je třeba v pracovní neschopnosti. A já kandiduju, protože vím, jak na to, a že od první minuty budu vědět, co dělat. Řekněte mi, co je pro vás v životě nejdůležitější. Pro mě nejdůležitější v životě nebude politika, ale rodina. Někde jsem vyrostl, mám 3 sourozence. Měli jsme skvělý rodiče. Vychovali jsme s mou ženou Klárou 4 děti, dospělí, a Klára je pro mě obrovskou oporou. Pracuje v nezisku, v hospici, v domácím hospici. Založila nadační fond pro podporu nemocných dětí a šije super krásné šaty pro princezny. Takže já mám v Kláře obrovskou pomoc. Vy jste říkal, že máte děti. Povězte mi, kolik vašim dětem je a jestli vám pomáhají s prezidentskou kampaní. 4 děti. Vojta, ten zemřel, když mu bylo 19, byl těžce postižený, je to už skoro 10 let. Barbora, tý je 25, Benedikt, tuším 23 a nejmladší je teenager, 19-letá. S kampaní mi pomáhají, občas mě řeknou, táto, co to dáváš na ten Facebook, nebo mě vyfotějí někde, nebo mě doprovodějí tam, kde potřebuju, takže jsou skvělou pomocí. Dočetl jsem se o vás, že vám říkají Bob. Proč? Skauti, tehdy byli zakázaní skauti, když jsme se scházeli, to byla vůbec sláva, že jsme mohli jezdit na tábory nebo mít družinovky a dělat různé zkoušky. Tak když mě viděli a viděli příjmení Fischer, tak řekli, hele, ty se jmenuješ jako ten šachista, co porazil toho ruského šachistu. A ten se jmenoval Bobby Fischer, takže od té doby Bob. Na kterou práci nejraději vzpomínáte? Já hrozně rád vzpomínám na svoje první zaměstnání, já jsem byl dělník geologického průzkumu. Vzpomínám hrozně rád na svoje šéfy, s některými jsme zůstali obrovskými přáteli, na svoje kolegy. A kdybych měl říct jednu práci z poslední doby, tak to bylo, když jsem dělal dobrovolnickou práci v domácím hospici. Tam člověk si sahne na otázky života, umírání a musím říct, že to vám zůstane pod kůží. A co konkrétně jste tam dělal? Dělal jsem stěhováka postelí. Co chápete jako váš největší pracovní úspěch? Když bych to měl stáhnout k práci výboru pro zahraničí, obranu a bezpečnost, ten se schází tady, tak to bylo určitě, když jsme dokázali zastavit projekt stavby jaderného bloku v Dukovanech, který vláda chtěla svěřit Číňanům nebo ruský společnosti Rosatom. O tom se jednalo tady. A opakovaně jsme to dávali na plénum Senátu a pokaždý jsme získali obrovskou většinu. Tam mám radost, že jsme vládě Andreje Babiše tehdy dokázali říct, ať nedělá blbosti. Co byste udělal jako první, kdybyste se stal prezidentem? Jako první? Oslovil bych ty, kteří mě nevolili, protože po každý volbě je potřeba hledat cestu k těm, kteří jsou z toho opačného tábora. Ale jako Česká republika, my jsme jeden tým a prezident by měl tady být pro všechny. Řekl byste ještě něco o vašich hodnotách? Hodnoty, ty má přeci každý z nás ve svém srdci. Je to něco, za co jsme připraveni obětovat svůj čas, nebo svoje zdraví, nebo svůj život. V případě prezidenta to není tak, že by měl kouzelnou hůlku. Všecko změnil. Mě proto zajímá mnohem víc občan. Svobodný občan, odpovědný občan, občan, který se nenechá obalamutit nebo sebou manipulovat a který si dokáže dupnout a řekne, aby mu politici skládali účty. Z tohohle pohledu, když bude každý z nás suverénním, sebevědomým, svobodným občanem, tak budeme žít také v suverénní, svobodné zemi. Děkuju za rozhovor. Děkuju vám.
Dobrý den. Dobře, jste hodná. Děkuju, zatím, zatím, kdyby něco povedete. Díky. Naschledanou. Vy řekněte, jako první bych udělal tohle a potom se klidně rozmluvte, co byste udělal jako druhý, třetí, čtvrtý. Už na mě prosím koukejte, protože to by vypadalo divně. Občan jako suverénní, svobodný, odpovědný člověk. Jdeme na to. Díky, tak. A ještě jednou? Já to ani nebudu vypínat, zapínat. Já to musím asi stlumit, protože aby nevolal ten člověk znovu, snad nebude. Když tak to musíme natočit po třetí, no.